Milí studenti, v tuto chvíli přichází několik příkladů na použití Gaussovy věty. Dříve než tyto příklady začneme společně řešit, tak si Gaussovu větu elektrostatiky ještě jednou napišme a zopakujme. Gaussova věta elektrostatiky nám říká, že celkový elektrický tok vycházející z uzavřené plochy je roven volnému náboji uzavřenému uvnitř této plochy. Tak, takže zde máme její matematické vyjádření, které se vám určitě zdá velmi jednoduché, a pustme se tedy teď už do konkrétních případů. Prvním případem je osamocený bodový náboj. Tak my si ho budeme představovat jako malou kuličku. Zde si můžu volit buď to kladný nebo záporný náboj, tak já si zvolím náboj kladný. Tím, že tento náboj je kladný, tak indukční čáry vychází z něj a tento náboj bude mít velikost například 4 kulomby. Podle Gaussovy věty elektrostatiky tedy musí vyvolávat celkový elektrický tok také 4 kulomby, to znamená, musí z něj vycházet 4 indukční čáry. A teďko samozřejmě si musíme přemyslet ještě plochu, ve které ten náboj je uzavřený. Všimněte si, že elektrický tok je vždycky definovaný přes plochu a tyto 4 indukční čáry budou vycházet z plochy, která tento náboj obepíná. A celkem za to je jedno, jestli půjde o naši krásnou symetrickou plochu kulovou, anebo o ošklivý zavázaný pytel. Z obou těchto ploch, jak vidíte, vychází podle Gaussovy věty elektrostatiky 4 indukční čáry, protože v obou těchto plochách je uzavřený náboj 4 kulomby. Tak, myslím, že toto není těžké, zkuste si promyslet a přejdeme k dalšímu. Máme více bodových nábojů. Tak, zde už je určitě prostor pro to, abych uvažoval náboje kladné i záporné, takže já si zase vymyslím nějaký příklad. Zde bude náboj kladný 5 kulomb, zde bude náboj záporný minus 3 kulomby, a z kladného náboje 5 kulomb musí tedy vycházet 5 indukčních čár, protože když samotný kladný náboj 5 kulomb uzavřu do pomyslné plochy podobně jako tady, tak z ní musí vycházet 5 indukčních čár. My sice nevíme, jak ty indukční čáry jsou rozložené, to by asi chtělo nějaký daleko složitější výpočet, ale já se spokojím s odhadem. Indukční čáry budou vypadat takto. Takže všimněte si, 1, 2, 3, 4, 5 indukčních čar vychází z volného kladného náboje 5 kulomb. A když máme záporný náboj minus 3 kulomby, tak do něj musí vstupovat 3 indukční čáry. A když si vezmu teď plochu, která uzavírá oba tyto náboje, takto v součtu, tak z této uzavřené černé plochy vychází pouze tyto 2 indukční čáry. Kdybych si tu plochu zvolil trošku jiným způsobem, například bych si ji zvolil takhle, tak si všimněte, že tady by to bylo podobné. Z této vnitřní plochy sice vidíte, že vychází 3 indukční čáry, ale zároveň jedna indukční čára do ní vstupuje, takže celkový počet indukčních čár, které z ní vystupují, jsou opět 2 indukční čáry. Zde bych tedy upozornil na to, že když například 3 indukční čáry vstupují do té plochy, což je tento případ, zde vstupuje indukční čára, vystupují z této plochy, to jsem řekl špatně, 3 indukční čáry vystupují, tato indukční čára vystupuje, tato indukční čára vystupuje a tato indukční čára vystupuje, jedna indukční čára vstupuje, tak vlastně závěr je takový, že
Celkový elektrický tok jsou dvě indukční čáry a v našem případě dva kulomby. Odečítají se vlastně čáry vystupující a vstupující. Takže z této naší vnitřní plochy skutečně zase vystupují dvě indukční čáry. Pokud tedy ve skutečnosti tři indukční čáry vystupují a jedna vstupuje, no tak se bere vlastně, jako by dvě indukční čáry vystupovaly, čili celkový elektrický tok je zde opět dva kulomby. Tak, další příklad, který zde máme, je příklad z minulého videa a to byl náš mrak nad zemí. Tak, mrak měl kladný náboj například tři kulomby a zde byl ten povrch země, který byl původně elektricky neutrální, ale díky tomuto mraku se zde naindukoval na povrchu záporný náboj. Vzpomínáte na něj? A samozřejmě ty kladné náboje zde musí zůstat, ale jsou vlastně až v objemu té země. Na tom povrchu máme náboj záporný. Podle Gaussovy věty elektrostatiky vlastně musí z toho mraku vystupovat tři indukční čáry. Všimněte si, že ten mrak vlastně představuje uzavřenou plochu, ve které máme tři kulomby, takže kreslíme tři indukční čáry. A tyto tři indukční čáry vlastně vstupují do toho záporného indukovaného náboje. Tak. Takže já tentokrát budu ty myšlené plochy značit jinou barvou a všimněte si, že když dám ten indukovaný náboj takto do uzavřené plochy a ten mrak dám do uzavřené plochy, tak vše je v souladu s Gaussovou větou, protože tři indukční čáry vystupují z mraku a tři indukční čáry vstupují do toho záporného indukovaného náboje. Takže, milí studenti, všimněte si, že obě tyto zelené plochy přesně splňují znění Gaussovy věty. Možná vás napadne, jak je to s tím nábojem kladným, který mi zde zbyl. Určitě přemýšlíte o tom, jestli je volný nebo vázaný. Tak milí studenti, rozhodně to je náboj volný. Může se v tom těle se pohybovat. No a samozřejmě z tohoto volného náboje budou opět vystupovat indukční čáry. A tentokrát vlastně se jimi už nezabýváme, protože směřují vlastně jakoby do nitra té naší země. Takže diskutujeme pouze indukční čáry vycházející z mraku a z indukovaného náboje na zemi a vlastně musí být ve všech případech splněna Gaussova věta elektrostatiky. Přecházíme k dalšímu a řekl bych technicky možná důležitému případu. Tím je osamocená rovinná elektroda. Já tu rovinnou elektrodu zde budu kreslit jenom v řezu. To znamená, rovinná elektroda se mi bude jevit teď jako přímka a já na tuto přímku přivedu zase kladný náboj. A aby se mi to dobře počítalo, tak tentokrát ten kladný náboj bude 6 kulombů, nebo dobře kreslilo spíš. My nevíme, jak se ten náboj na té elektrodě rozmístí, ale musíme občas zapojit intuici. Když ta elektroda je rovinná, tak nás asi napadne, že se ten náboj na tu elektrodu rozmístí rovnoměrně. A jak už víte, tak náboj se usadí na vnějším povrchu té elektrody. No jo, jenomže rovinná elektroda má vlastně dva vnější povrchy. Ona má horní stranu a spodní stranu. Takže naprosto intuitivně, když vidíme takovéto v podstatě symetrické uspořádání, tak nás napadne, že na té horní straně se usadí tři kulomby a na té spodní straně se také usadí tři kulomby. A znamená to tedy, že podle Gaussovy věty elektrostatiky, znovu si ji připomeňme, musí z té elektrody vycházet 6 indukčních čar. Já si celou tuto elektrodu opět můžu dát do mé myšlené uzavřené plochy, čili tuto elektrodu takto bych asi zavázal do pytle a z toho pytle musí vycházet 6 indukčních čar. Asi odhadneme opět, že ty indukční čáry budou rozmístěné rovnoměrně, takže tři indukční čáry půjdou směrem nahoru
Tři indukční čáry půjdou směrem dolů a tak to tedy bude vlastně vypadat rozložení indukčních čár u osamocené rovinné elektrody. Tak, jdeme dále. Technicky velmi důležitým případem jsou dvě rovinné elektrody s opačnými náboji. Milí studenti, uvědomte si, že tyto dvě rovinné elektrody s opačnými náboji jsou vlastně zdrojem homogenního elektrického pole. Ty už jsme tady diskutovali. Tak, takže já opět nakreslím tyto elektrody takto, ale je tady podstatný rozdíl. Zatímco zde byla elektroda osamocená a nabitá kladným nábojem, tak tady máme vlastně na horní elektrodě kladný náboj, takže zde bude náboj plus Q a zde bude náboj minus Q. A teď je před námi otázka, jak se tyto náboje na elektrody rozmístí. Bude zde opět platit ta poučka, že náboj se usadí na celém vnějším povrchu té elektrody? Bude to tento případ? No opět to vezměme intuitivně. Zatímco tyto kladné náboje se v podstatě od sebe jakoby odpuzovaly, takže tady můžeme říct, že se vlastně odtáhly na oba ty povrchy elektrody podle tohoto obrázku, tak zde máme náboj kladný a zde máme náboj záporný. Ty se určitě budou přitahovat. To znamená, ty náboje se budou snažit přiblížit co nejblíže k sobě a ten kladný náboj se tedy usadí pouze na spodním povrchu té elektrody. Čili pokud opět zůstanu u těch mých 6 kulomb, tak vlastně na té spodní straně elektrody bude 6 kulomb takto umístěných, 5, 6. Každé plus vlastně znamená jeden kulomb kladný. No a na té záporné elektrodě to bude velmi podobné. Záporný náboj se bude přitahovat k tomu náboji kladnému, takže vlastně bude umístěný co nejblíže tomu kladnému náboji, tudíž na té horní straně elektrody. Takže teďko diskutujeme vlastně ty dvě rovinné elektrody s opačnými náboji. Tam si, milí studenti, uvědomte, že ty elektrody už nejsou oboustranně nabité. Tyto elektrody jsou nabité jednostranně, tedy to je veliký rozdíl oproti tomu osamocenému, oproti té osamocené elektrodě. No a opět musí být splněna Gaussova věta. A to pro každou elektrodu. Takže zeleně budu kreslit plochu, do které tu elektrodu uzavírám, takže tentokrát můj pomyslný pytel uzavře tu horní elektrodu, tady musí být zavázaný, a z této zelené plochy musí vycházet 6 indukčních čár. A asi odhadneme, že ty indukční čáry budou rozmístěné rovnoměrně, to znamená, zde bude vycházet indukční čára, zde a tak dále. Takže indukční čáry vycházející z té horní elektrody budou vypadat takto. No a určitě uděláte podobnou úvahu i pro elektrodu spodní. Tudíž opět bereme pytel, uzavíráme spodní elektrodu do pytle. Pytel je pochopitelně uzavřený. A do té spodní plochy, tedy do toho spodního pytle, musí vstupovat 6 indukčních čár. Protože tento náboj je co do velikosti stejný, ale má záporné znaménko, proto indukční čáry do něj budou vstupovat. A tady se omlouvám za určitou nepřesnost. Já už to protáhnu. Určitě tušíte, jak bude vypadat obrázek indukčních čár. Takhle, takto. Zde to tedy ještě vymažu a malinko upravím. A vidíte, že vlastně do té spodní plochy takto 6 indukčních čár vstupuje. A v tuto chvíli si, milí studenti, určitě umíte odpovědět na otázku, proč jsou tyto náboje stejné.
To znamená, uvědomte si, že nemůže nastat situace, kdybyste tady měli například 6 kulombů, ale tady byste měli jenom 4 kulomby. Z té horní plochy by potom tedy muselo vycházet 6 indukčních čár, 3, 4, 5, 6. Do té spodní plochy by ale museli vstupovat pouze 4 indukční čáry a určitě vidíte, že tyto dvě indukční čáry by vlastně končily někde, v nějakém bodě prostoru a to nemůže nastat. To znamená, já to škrtnu červeně, nebo sem napíšeme toto ne, protože tyto dvě indukční čáry by vlastně končily někde mezi elektrodami a nekončily by na volném náboji. Uvědomme si, že každá indukční čára končí na volném náboji a podobně jako to bylo u siločár elektrického pole, tak je-li ten druhý náboj v nekonečnu, tak pokračuje do nekonečna. Takže milí studenti, zde jsem vám namaloval případ, který tedy rozhodně nemůže nastat. Nemůže se stát, aby náboj na horní elektrodě byl jiný než náboj na, spodní, na té spodní elektrodě, co do velikosti, protože ty indukční čáry by vlastně v tomto případě musely končit lidově řečeno ve vzduchu a to není možné. Ještě jednou tedy opakuji, pamatujte si, že indukční čáry vždy končí na volných nábojích. Pokud máme osamocený náboj, tak se rozbíhají do nekonečna. V tom se tedy velmi podobají siločarám elektrické intenzity. Takže vidíte, milí studenti, zde se indukční čáry rozbíhají do nekonečna, protože náboj je osamocený, ale pokud máme kladný a záporný náboj, tak vlastně z toho kladného náboje musí vycházet vlastně stejný počet indukčních čár, jako vstupuje do toho náboje záporného. V opačném případě by vlastně ty indukční čáry zbylé musely jít do nekonečna a to určitě víte, že v tomto případě dvou rovinných elektrod není možné. Tak, pokud jste pochopili, můžu být spokojený a děkuji vám za pozornost.